Míro, v dnešním zápase optická dominance herní, taky střelecká, dost výrazná, ale na ten gól jste se fakt načekali. Padlo až ve 44. minutě a bylo to víc než 30 střel. Spadlo to z vás hodně? Tak asi spadlo určitě a samozřejmě myslím si, že jsme ten gól zasloužili, šli jsme si pro to a jsem rád, že jsme byli odměněni dneska. A jste měli několik šancí i ve druhé třetině, měli jste tam přesilovky, bohužel jste si těma přesilovkama nedokázali pomoct. Čím to bylo, že ty přesilovky neladily? Nedokážu říct, samozřejmě 40 dní jsme nehráli, takže první starý zápas a jak říkáte, ty přeslovky musíme rozjet rozlepšit. Ono se hodně mluvilo o tom, jaký to bude po té 40-denní a víc pauze hrát skutečný soutěžní zápas, tak jaká byla ta realita? Jaký byl ve srovnání s těma přípravnýma zápasama hrát skutečně zápasu všechno? Tak samozřejmě srovnat se to nedá, navíc jsme ty přípraváky hráli z plného tréninku, takže srovnat se to vůbec nedá a jsem rád, že v uvozovkách tu zkušenost jsem měl minulý rok, protože jsem se s tím popasoval si trošku líp než minulý rok. Nakonec teda fotbalový výsledek 1-0. Hodně se před sérií mluvilo o formě Daniela Hufa v brance Zlína. Bylo to jenom o brankaři, nebo je to i organizovaná defenzivní hra Zlína, která vás třeba nepouštěla do těch gólovek? No, tak hrál dobře dozadu a samozřejmě podpořený výborným golmanem, spolehají na to a samozřejmě na každého golmana se myslím platí tlak do brány a my se toho musíme držet. Jako dneska jsme z toho dali toho góla, tak takhle zítra pokračovat. To byl asi případ toho tvýho právě. Před tou brankou to bolí, ale předpokládám, že prostě jinak než chodit, tam to nepůjde. No, tak samozřejmě. Je to tam těsný od nich, ale jsem rád, že nám to tam spadlo a samozřejmě z druhé strany Ondra Slováček dneska pochytal spoustu střel, takže myslím si, že my jsme jaký tuhý ve obraně a taky to mají těžký. No. Snad hnedka další střídání nebo obě střídání, potom si nás ještě mohl poslat do klidu. Už to vypadalo, že golmana vymícháš, měl jsi tam velkou šanci. Na čem se to zadrhlo, že to nakonec nebyl gol? Já jsem trefil Brusli Klépy, který vlastně clonil, kdybych asi vystřelil, tak ten gol dám, ale to už nevrátím a se soustředím už zase na zítra. Bude podle tebe rozdílný ten zítřejší zápas? Dostanete už de facto jakoby tu větší herní pohodu? Tak to se uvidí a samozřejmě bude to možná těžší ještě než dneska. Jsou fakt v obraně, mají dobrého golmana, takže my musíme hrát furt stejně, nestrácet puky a věřit, že se nám to zase něco jako odrazí. Cítíte, že má těžší nohy potom v finále? Dneska si myslím, že to tak nevypadalo, oni z těch protiútoků prostě hrozí, vyčupují si to a jedou, takže dneska to tak rozhodně nevypadalo.